Takže den, pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všechny u 7. partu s jménem Sapiens na tomhletom kanále. A v tu chvíli, lidi, se nacházíme tam, kde jsme minulém partu skončili, a to právě v naší milované pravěké osadě, kterou jsme vybudovali z malinké osádky do toho většího městečka, které v tu chvíli tady vidíte. A jak si můžete všimnout, tak v tu chvíli jsme se konečně posunuli do další éry lidského pokolení. Ano, začali jsme totiž dělat tu chvíli opravdu velice nevídanou věc, kterou nedělá skoro nikdo v těchto lokacích, a to pěstovat obilí a hlavně také v tu chvíli i dokonce nějaké ty keříky, které nám dodávají docela drahocené jídlo, neboli angrešty a maliny, které jsou opravdu důležité k tomu, aby jsme dokázali našim obyvatelům dát nějaké to jídlo v období jara, podzimu, a tím pádem ušetřili právě že nějakou tu zvěř, která se může nacházet kolem naší vesnice. Nakonec jsme tady dokonce pěstovali i v tulchyli flex, který se hodí docela dost hodně na výrobu nástrojů, které opravdu budeme potřebovat právě pro expanzi našeho národa. No a nakonec v tulchyli se tady nachází dokonce nová budova. Ano, konečně jsme získali další budovy. Máme v tu chvíli možnost postavit už právě tyhle ty dřevěné, které zadržují lépe teplo, je v nich lepší luxus a hlavně to vypadá v nich opravdu o hodně lépe, než právě v těch barabinách z bahna a nějakého toho klasického rákosu. Jak se můžete všimnout, tak v tu chvíli samozřejmě tady musíme mít vytápění, což nám dává opravdu velký problém a hlavně samozřejmě problematiku v tom, že musíme získávat topivo, neboli prostě dřevo, které se schání opravdu velice špatně v zimě, hlavně kvůli zimě, která zadržuje právě, že obyvatelé spíše ve vesnici, nežli okolo vesnice, protože musíte opravdu, ale opravdu získávat kožešiny, které potom si můžou obléci, ale není to na furt, a pokud se někdy stává, že třeba pošlete borce, aby šel sem nazbírat nějaké ty větvičky, tak v půlce cesty je mu zima a pak chodí úplně pomalu jak shlemešť. Co znamená, že dneska se zastříme také na to, aby se měli dostatek právě tady toho z toho topiva a hlavně konečně dostavili tento barák, či hlavně se posunuli do další éry, a to vypalovací éry, kde konečně v dělcích pecích budeme moci získat hlavně i nějaké ty vypálené cihly. No ale než, dámy pánové, začneme v tu chvíli s tímhle svým krásným gameplayem, tak jsem opravdu chtěl moc všem poděkovat za vaši podporu u téhleté série. Samozřejmě v tu chvíli se docela dost content už blíží na nulu, můžete si všimnout, že už tady moc toho nemáme co dělat. A to znamená, že přemýšlím, že vám ukázal i druhou hru. Ano, existuje i druhá hra, jmenuje se to Ancient Cities, nebo Ancient Cities, pokud to chcete slyšet v horší češtině, angličtině a tak dále. No a tato hra je o hodně těžší, je to víc hardcore Sapiens a možná by vás to mohlo bavit, chtěl jsem to ukázat do té doby, než nevyjde další hra, kterou bych mohl točit. No a ta hra je opravdu velice náročná na počítač, takže doufám, že se mi povede to natáčet, i když to hraju na 2070C. Hra to nedává, jedu na 35 fps někdy, takže tím pádem jako doufám, že se to podaří. Není to propracovaný až tak moc jako Sapiens ohledně výzkumu, no ale je tam hlavně taky samozřejmě trošičku jiný gameplay, který je opravdu trošičku více hardcore a připomíná vám opravdu ten Paleolit anebo tyhle ty dávné časy, kdy ještě lidstvo neznalo ani ten toaletní papír. No, ale v tu chvíli, než opravdu začneme, tak vám teda poděkuju všem a chci poděkovat hlavně také i donátorům, kteří podpořili tuhle tu sérii na Twitchi, a to Slovačíkovi, hlavně potom i Noriko a hlavně také Tarek Freshovi, kteří dali právě peníze na to, aby ta série se mohla dostat dál. Opravdu vám moc děkuji, vážím si toho. No a vybrali jsme tady nějakých 250 korun, což je opravdu nádherné číslo a já vám, lidi, teda moc děkuji. No a v tu chvíli, lidi, už to nedáme, budeme okecávat a rovnou se vydáme do samotné hry. Takže jdeme na to. Trošičku zrychlíme čas, aby jsme získali dokonce nějaké časové období, ve které můžeme pracovat, hlavně naši obyvatelé můžou pracovat. A v tu chvíli začíná hlavně jaro, což znamená, že se nemusíme tu chvíli starat o nic. A vyrostla nám jabloň, krása. Ale my v tu chvíli chceme ulovit něco dalšího. Máme tady mamuta, který ho musíme zpracovat, což bude docela dost velký problém, hlavně když má opravdu velké flákoty.
No a uvidíte sakra, jak velké flákoty tenhle bastard má. Opravdu obrovské, jako můžu říct na rovinu, když tady v tu chvíli, tady tu je to děcko, právě, že víte, my jsou někdy retardovaný kreténi, ani když si nevím, právě, že tady tyhle ty, no, oblečení. A potom to dopadá tak, že oni sem přijdou, začnou mrznout a umřou zimou, což je opravdu úžasné a já to v téhle hře totálně miluju, když tyhle ty malý děcka, který tady v tu chvíli v téhle hře nemají až tak dobrou inteligenci, protože jsou to děti, tak jim dávají horší inteligenci než jim dospělým, což vlastně ano, dává někdy smysl. No a proto se stává, že se neoblečou a potom umírají zimou, což je úplně úžasný. No, ale vypadá to lidi, že v tu chvíli děcko pracuje, tak ho necháme pracovat a až tady něco vyvrne, tak se na to podíváme. No a hlavně bychom se měli zaměřit na další věc, a to další kácení stromů. Hlavně výstavbu tady tohoto baráku. Je tady někdo sakra, kdo by nám v tu chvíli mohl vystavit tenhle barák? Prosím, je tady někdo? Tak musíme vykácet tady nějaký strom. Viděl bych to na to, že pokácíme nějaké stromy tady v dálce, kde nebude takový problém. No a vykácíme tady ten, vykácíme tenhle stem, vykácíme tenhle stem, vykácíme tenhle stem, vykácíme tenhle stem. Nazbíráme semena, které se budou opravdu hodit a potom tady samozřejmě vysadíme další odrůdy, aby jsme měli více a více odrůd, hlavně stromů. Takže máme to tady pěkně, dáme teda zrychlení hry a doufám, že se podmaří nám zrychlit tu hru co nejrychleji. Tady v tu chvíli někdo si stěžuje, nevím na co si stěžuješ kamaráda, že máš hlad? Ty máš hlad? OK, spojíme na to, proč máš hlad. OK, máme v tu chvíli minimum jídla, dobře, tak to uděláme jednoduše, máme minimum jídla, celku problém. Takže musíme najít nějaký místečko, kde se nachází fresh jídlo. No a vypadá to, že v tu chvíli tady máme docela dost velké množství toho jídla, proč to nikdo sbírá? Tady ho máme, tady bylo někde to jídlo, že jo? Počkej, tady. Tady bylo, dolů, dolů sem, ano, a tady už se nachází angrešty. Takže sbírej, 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 sbírej a sbírej. Takže musíme vyzbírat opravdu všechno, co tady nachází. Což znamená, že pak cancelnu tam nahoře ten sběr dřeva. Tedy je sice fajn, potřebný a tak dále, ale i tak to jídlo je docela potřebný tady. Takže uděláme to, že sem dáme takhle, dám tady tohleto a dám, že chci tohle, select a zrušit. Takže zrušíme tady tulchyr těžbu, tady samozřejmě označíme taky všechno, birch tree, dáme zrušit, že nechci to gather. No a tady to vypadá, že v tulchyry musíme samozřejmě získat další množství tady těch surovin. Ty krás, to bude hrozně problém, my tady v tu chvíli budeme umírat na hlad. Takže chlapi, běžte se rychle najíst, lidi, běžte to sežrat všechno. Já tady samozřejmě získám další jídlo s pomocí tady těch stromečků jablečných, který mi dodají aspoň něco. No a vypadá to lidi, že v tu chvíli máme tady další to. Jinak, chtěl jsem říct jednu věc, než tu chvíli samozřejmě nazbíráme to jídlo. Že vlastně ve čtvrtek by měl být stream na Twitchi, takže podívejte, měl by být samozřejmě. Myslím, že podvečerní, upřesním to v komunitní tady záložce na YouTube. No a budeme tam právě že streamovat další hry, takže určitě se podívejte, bude to docela dost velká prdel. No a vypadá to, že už se konečně v tulchy najedli, což je úplně úžasné. Hlavně kvůli tomu, že právě že jídlo bylo potřebné k prase. Takže v tulchy jsme získali aspoň nějakou tu obživu a lidé už nemají hlad. Což znamená, že budou konečně pracovat dobře, nebudou si stěžovat a to je právě to hlavní. No, ale my potřebujeme více tady těch angreštů a hlavně také jablek. Můžete vidět, že v tu chvíli tenhle borec tady furt pracuje, je úplně idiot, protože v tu chvíli začal zase starvingovat a to mě v celku sere. Kvůli tomu, že teď to dítě je úplně imbecilní v tomhle tom a já budu muset najít někoho, kdo může tady v tu chvíli pracovat normálně. A ne někoho, co je dítě, protože dítě tohle to nebude dělat správně. A to je potom opravdu velký problém. Takže má tady v tuchy všechny děti. Ježíši Maria, tak tady potřebuju chlape tebe, Butchery. Běž mi tady dělat, prosím tě, všechno, co je potřeba. A vypadá to, že v tuchy jsou lidé nasraní, že můžou opustit takovou kmen. Tak co kdybyste vzali to jídlo a šli se najíst? Máte ho tady hromady. Toho žrádla je tady fakt tři prdele. Jako můžu si říct na rovinu, že tady můžete opravdu rychle sebrat to jídlo a vodní si to do základny a nebude to žádný problém. Jako opravdu tohle problém nebude, ale hold, jako vesničení se kamu, ne, to je problém, kamaráde, to je problém, to je Aspartusy problém, my také nemůžeme přeci fungovat, ne? Tak, vypadá to, že v tu chvíli jsme získali další teda tohleto, potřebujeme ty tři logy. A to uděláme jednoduše, já tady v tu chvíli seberu tady tyhle ty stromy, takže strom, strom, ano, vyzbíráme opravdu všechny ty klacíčky, které tady máme, je to kvůli tomu, že klacíčky znamenají to, že naši obyvatelé budou mít to pivo,
A potom bude muset vykácet nějaký ty stromy, ale to neuděláme tady, kvůli tomu, že by to bylo opravdu pro nás náročné a hlavně ekonomicky nevýhodné. Kvůli tomu, že v tu chvíli, když tady pokácím ty stromy, tak mi to se bude růst strašně dlouho a bude lepší pro mě pokácet tady ty stromy. Takže pokácíme stromy tady, tady, běžte pokácet, běžte tady všechno pokácet, ať tady máme hromady dřeva. A potom tady sklidíme dokonce i té obilí, takže sklidte obilí, ať ho můžeme v tu chvíli využít na nějaké věci, hlavně pěstování a výrobu chleba, který je opravdu důležitý pro přežití. Takže tak. No a v tu chvíli ulovíme ještě nějakou tu alpaku. Ale nejdřív bych sem dal někoho, kdo v tu chvíli bude tady dělat. Takže ty, Kidoš, ty to dělat nebudeš, dáme to někomu jinému. Dáme to pořádnému chlapovi, který to zpracuje rychleji, protože není úplně totální blbec a nebude mrznout na zimě. Tak, aspoň, že v tu chvíli začínal být warm jako počasí, takže neměl by být žádný problém s tímhle. No a vypadá to, že jídla máme dostatek, chvilku na nějaký ty zásoby máme aspoň, takže by to neměl být žádný problém. No ale i tak to strašně rychle a pomalinku roste, takže musíme tady trošku jako ještě sklízet. Hlavně tady sklidit všechno, co se nachází, to obilí, které je opravdu důležité. No, ale jinak samozřejmě lidi taky, než tady sklidíme obilí, tak jsem chtěl říct jednu věc, že dneska vyjde jenom jedna epizoda s hry jménem Sapiens. Je to kvůli tomu, že dneska opravdu nestíhám, mám přednatočenou hru Tannenberg, takže vyjde poslední pár z hry Tannenberg. No a já tím pádem ušetřím si čas, abych mohl jít do práce. No takže lidi, v tuhle chvíli samozřejmě jsme konečně získali další jídlo, jak můžete vidět, tak tady borec právě, že konečně sbírá vlastně jídlo z toho mamuta, což paráda. No a my bychom se měli podívat hlavně na další věci, a to hlavně další sběr, protože toho jídla máme fakt málo a chtěl by to ulovit nějakou tu zvěř. Takže Kordusy! Připrav se na oštěp do prdele, bude to pořádně bolet a já potřebuji hlavně kvůli tobě jídlo, takže vemu si tě opravdu rychle. Tebe taky ulovíme, takže ulovíme dalšího Korduse, ulovíme jich hodně, protože se nám to podaří. No a tady v tu chvíli už nám došly logy, takže nedělejte logy, potřebuji spíš tady, aby to pracovalo, takže prosím vás, logy nedělejte. No a já bych potřeboval tady hlavně získat další stromy. Pěkně tady vypěstovat něco, kvůli tomu, že bez toho pěstování to tady nezvládneme, takže plantneme tady pěkně stromy. Jeden strom, druhý strom, třetí strom, čtvrtý, pátý. Tak. Takže v tu chvíli máme nějaké stromy. Přidáme ten bridge seedy, ať to tady trošku vypadá normálně, kvůli tomu, že ty bridge seedy sice nejsou nic, jako víte, co závratného, nedává to tolik toho dřeva, ale pořád je to něco. Tak, v tu chvíli konečně naučili se nový skill, vypadá to, že jsme ulovili Korduse. Ulovili jste Korduse? Doufám, že ano. Je tady Kordus uloven, konečně, ulovili jste ho. Ano, oni ho ulovili. Už tady nesou, už tu kořist nesou domů. Krása, můžeme ulovit, teda můžeme teda zpracovat nějakou tu krásnou lamičku, takže dáme tady v tuchy zpracujte maso, ať máme zpracování. Už tipu máme teď tuchy tři prdole, takže krása. Já bych se podíval na to, co budeme potřebovat. Budeme potřebovat určitě získat tady tohleto, takže dáme tady v tuchy tohle. Potom tady borcům dáme za rozkaz, aby nám vyráběli sekiry. Takže prosím, vyrobte třeba tři sekírky. Ty vyrob tam z flexu tohle, takže určitě flex mi vyrob, prosím. My tady pozbíráme flex, ať nám tady uschne, takže flex, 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 flex. Potřebuji získat všechen flex, který se tady nachází. Ať můžu vůbec pracovat s obilím a se vším. Takže tak, nazbírejte prosím flexík. No a tady máme další berries, ok, berries se bereme, další berriesky se hodí, berriesky jsou vždycky fajn. Tady jsem měl taky berriesky někde okolo baráku, ne? Ne, protože nejenom jablka, jenom jablka jsem měl, ok, tak jablka necháme jablkama, to teď tuchy nepotřebujeme, sklízíme si tady obilí, a tím můžeme vlastně vyrábět chleba, tak, sklízíme, krása toto, podíváme se do skladiště, kde máme to zatracené obilí, které by tady měly sklízet, hlavně tu urnu, tady hele, tady máme tady tohle to sklízit, můžeme tady v tuchy dát si tady, že potřebujeme v tuchy dekorace, nebo healed wheel, ale na to budeme potřebovat hlavně taky vypálenou tady tuhle tu krásku. No a vypadá to, že tady máme, takže podíváme se na to, co si můžeme udělat. Potřebujeme hlavně ten nástroj, tady ho máme, takže musíme dát tohle. Tady můžeme složit dekoraty, proč by mám dekoraty, já bych chtěl jako získat chleba. Jo, tam je, počkej, tam je co, tam je go moldy. Aha. Tak, tím pádem já jsem úplně totální blbec, takže musím vypálit tady v tu chvíli samozřejmě nějakou tu věc. Já jsem totální idiot. Já jsem úplně zapomněl na to, že když to budu mít v těchto urnách, tak by měly být vypálený, ale hol, co se dá dělat, tak vyrobíme aspoň tak tři.
No a budeme muset uskladnit do baráku. Ono jako tady tohleto nemůže být venku. Tady jako nemůže být tohleto, jo? To je ten problém. Tady prostě nemůže být tady obilí. Ono musí být vevnitř. Ono jako to obilí, to obilíčko, který tady máme, musí být prostě vevnitř. Tady nemůže být. Tady může být jenom obecně. Tady dají jenom accept all a tady jenom akceptujte, že chci tady v tu chvíli, nevím, urny. Dávejte mi tady urny. Jinak jako bez urnen to nedáme. No a vypadá to, že v tu chvíli tady máme co? Tady máme ten moldy urna a tak to je docela problém. Jako tak máme po obilí, no hol, tak ono to začalo pršet a trošičku se to zkazilo, co se dá dělat. No tak budeme muset získat rychle další obilí, no. Tak hol, tak to se nedá nic dělat. Tak vypadá to, že masa máme hodně, takže prosím tě, vařte to tady. Tam můžete vařit taky někdo, kdo by tady mohl dělat, takže vařit. Craft. A běžte dělat další alpaky, budeme potřebovat hodně alpak, takže alpaka další bude zpracovaná. Alpaky prosím, jeden alpak, další. Potřebuji hodně rychle alpaky a tady vypadá, že v tom chvíli nemáme žádnej... Kentcraft. Potřebujeme vít. Need container. Co je container? Container je co prosím? To je docela dost velice špatný název, ale OK. Takže můžete jich zpracovat normálně na vídy, klasicky. Já bych to mohl udělat tady, hele. Uděláme tady obilí, uděláme si obilí, takže vypěstujeme si obilí, jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý a necháme to takhle, 8 obilí by mělo stačit. No a já budu potřebovat, aby někdo vyráběl už konečně tady tohle. Proč tady máme, nemáš kontajner? A co je kurňa kontajner? Kontajner je co? Já nemám jako vázu? Aha. Já, jo, to je hulit, aha, já musím mít tady kontajner klasickou, takže vyrobte mi 3 urny, já je pak vypálím tady v tomhle tom. Tady vypneme oheň, prosím, tady jako vypneme ohýnek, tady nebudu plejtvat ohněm, protože jako to je zbytečný. No a vypadá to, že v tuchy dostavili barák, ano, máme dostavený barák, lidi, máme konečně v tuchy postavený baráček, což podle mě paráda. Můžu tady dát heavy beat, takže dáme sem v tuchy nějaké postele, ale já bych sem dal kožešinové postele, ať to je pěkně lepší. Pořádný barák, tak, dáme jednu. Počic. Tak, dáme další, hopla. Dáme taky pěkně sem další, tak. No a vypadá to, že v tuchy máme tady pěkně baráček, který bude tady pracovat. Můžete vidět, že tady je worm, opravdu furt. Takže jako tohle je docela paráda. No a potom sem dáme v tuchy určitě něco další, takže dáme sem v tuchy okrasu. V podobě tady těch madriků. Když to by tady nemusel být, jo. Když bych tady dal něco okrasnějšího. A to můžu dát sem dokonce vlastně i tady podlahu, což by mohlo být fajn. Ale já jsem dám sezení, který bude přímo tady, takže sezení bude tady pěkně. Tak. A tak. A dám se pak oheň. Tak, v tuhle vypadá to, že máme docela dost v pohodě. Tady zase musí lidi si zase stěžujou. Tam jsem blbeček si stěžuje na to, že je furt tady dole. Proč jsi tam? Proč nejdeš domů? Chápeš to, ty nemusíš dělat ten úkon. Ty jsi hladovej, ty blbečku. Běž domů. Běž domů, běž si tam lehnout, vole. Běž si nažrat. To je idiot, to je idiot, prostě to je idiot, to je idiot, to je prostě totální idiot. Normálně já vám to říkám na rovinu, to je totální idiot. Běž sem, běž si lehnout, vy si jděte taky lehnout, vy idioti, nechte to jídlo, nech to, vole. Mě to začíná srát, mě začíná to AIčko v téhle hře hodně srát. Běžte sem, běžte domů, běžte si lehnout domů, já chápu, že vaše mozečky jsou ještě nevyvinuté, jsou neandertálské, ale prosím, běžte se schovat aspoň k tomu ohni. Já vím, že to je těžký pochopit, ale oheň zahřívá vaše tělo, je vám to jasný? Tak běžte. No já bych to udělal dělat, že to střinu, než tady dojdou, protože jako to bude opravdu dlouho. Konečně lidi se podařilo, konečně došel domů, úžasná to práce, no ani musím mu pogratulovat, že našel svůj postel, no a proto jsme se posunuli do další doby a můžete vidět, že už tady v tu chvíli začínám právě budovat tady tohleto, že paráda, tohleto je trošičku problém, jak tady jsou ty spáči, kvůli tomu, že oni spějí venku a jako to je trošku problematický, protože jak pomalu faraonovo městečko. No a já bych potřeboval tady, aby konečně někdo udělal ty urny. Máme tady ty urny, prosím. Skladuje někdo ty urny tady, někdo ne. Takže budu muset trošičku zrychlit čas. Oni furt ještě chrápou, bohužel. Tady tenhle blbeček má zase hlad. Tak by se najíst, ty blbečku. Tady máš hlad, tady máš jídla, tři prdele, tady máš dokonce i tohle. Co si stěžujete pořád, to je hrozný. Tak aspoň jablkami to dejte, tady mi ty jablka nebudeme tady v tuchy sbíráme jenom tyhle ty klasický větvičky, tak tady se zberte a běžte se najíst. Je to těžký, já to chápu, ono jako je blbý a vypadá to, že on jako lívne try, protože, no ty vole, tak ty jsi totální idiot!
Běž se najíst. Vyser se na tamto a běž se najíst. On je prostě blbej. On je prostě blbej. Jako jestli zdechneš, tak je to tvoje chyba, blbečku. Jako to je hrozný. Jako prosím tě, běž se najíst, máš tady jídlo. Běž se najíst. Chápeš to? Stopni to. To je takovej idiot! Vypni tohle. Zruš tohle. Zruš to. Normálně lidi, to je opravdu totální blbec. Já si nemůžu pomoct, on je prostě totální blbec. On začne jíst flex. Chápete to? On začne, ne to je snějí tady tohleto. A teď prosím, jdi dělat tu bačej znova. Je mi to úplně jedno, to je prostě totální idiot. On se nemůže najíst předtím, než tam jde. Ne, on radši zdechne hlady, aby to vypěstovala takhle. Máme nějaký ulovený? Yes, ulovili jsme v tu chvíli docela dost velký množství kuřat, takže krása. Dokonce i nějakou alpaku. Teď zpracujeme kuřata, zpracujeme všechno, co jsme našli, aby jsme měli dostatek jídla, kvůli tomu, že bez toho to fakt nedáme. Vypadá to, že flexu máme málo. Tady máme v truchy problém trošku s tím jídlem, takže prosím vás, zpracovávejte alpaky. Tady se zpracuje, prosím, kuře, třeba dvě kuřata, nebo tři kuřata, abyste to zpracovat. Mám v truchy hotovo. No a vypadá to, že on kuřato sem hodí, tak to je rozporcovat. Tady se konečně nosí ty logy, krása, i dokonce nějaký ty větvičky, úžas. Jsem velice rád, že jim to konečně došlo. No a budu potřebovat, aby tady někdo šel pracovat. Takže běž pracovat, kamaráde, já vím, že jsi totální vymaškoště, ale můžeš to prostě udělat pro mě. Dělej, běž tady bračovat. On to dělá znovu zažil. Ne, už to dělám z půlky. OK. Takže bude tady v tu chvíli vyvrhovat. Já samozřejmě se vrhnu zpátky do naší vesnice. Jak se říká, vrhneme se všichni do vrhničky. No a tady to vypadá, že máme klacíky. Máme klacíky, máme tady v tu chvíli tohle. No a hlavně víte, takže potřebuji, aby tady vpracovali. Už to zasadíte někdo? Ne, nesadíte nikdo tady vůbec, tak to je docela problém, ale nedá se nic dělat. No, tak já bych to udělal. Sbíráme pak tady ještě nějaký ty borůvky a tyhle věci, ale teď se sbírá dřevo. A dřevo je důležitější, ty prkna jsou nejdůležitější. Bez těch prken tady jako nepostavíme nic dalšího. Znamená, že já zbudím na to, kolik jich mám. Tyček máme docela má. Tyhle my nemáme tyčky. Oni ty tyčky prostě hodí zase vždycky někam a pak tady zbytečně mám toho problémy. To je takový hovno tady v téhle hře, ale nedá se nic dělat. Tak sbíráme tyčky. Tyčka, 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 tyčka. Tady máme tyček, tři prdele, tady bychom si mohli mají z toho udělat tyčkový pole. Tady máme tyčky, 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 nemáme tyčky, tady máme tyčky, nemáme tyčky, tady nejsou už tyčky, nejsou tyčky, já teď si srandu, já nepotřebuji mít problémy s tyčkama znova, jo. Takže tyčky sem, tyčka tady, je boj, tady máme tyčku další a můžeme vyzbírat tyčky tady, takže tyčka tady, vyzbírejte mi tyčka zde. Tady jsou jabka už jenom, ok, tak tady máme co, tyčka není, tyčka tady, tyčky jsou zde, takže běžte mi sbírat tyčky, ať mám v tu chvíli dostatek tyček. Ale potom běžte sbírat samozřejmě nějaký další vybavení. Tak, tady máme tyčky, honem rychle, tyčky potřebujeme fakt rychle, těch tyček je málo a bez těch tyček tady chcípne naše civilizace, borci, takže běžte dělat tyčkovku, běžte dělat pořádný tyčkování, máme hodně tyček, bez těch tyček to nedáme, máme kolik už 50-63 tyček, ok. No a v tu chvíli máme konečně nějaký ty vázy, ne? Yes, máme vázy. Tak, potřebuji pálit, běž tady Igni. Geralt, tu tam zapal. No a já to tady budu muset vysbírat fakt hodně rychle, kvůli tomu, že oni jako zpracovali až 8 tyček za jedno, takže bohužel. No a teď to prosím zapal a dej tam ty věci, ať to můžeme vypálit. Takže v tu chvíli tam bude zde, ty vole, tam celý ten lok, no jasně. Dej tam celý ten lok, nechceš ještě další lok třeba tam hodit? Ty vole, on tam fakt hodí logy, on tam hodí všechny logy. Prosím, já vím, že to je těžký pochopit, ale oni jsou tak blbí. Tak, on je rychle, běž tam vzít ten log. Kolik těch logů tam dáš, kamaráde, abys to zapálil? Můžeš to zapálit rovnou? Hoří, krása. A teď prosím, dejte tady to. Zrušit, dáme tady, potřebujeme vypálit, takže dáme tady třeba vypálte tři, který jsme vyrobili. Krása, vypálíme to tady. V tu chvíli samozřejmě bychom mohli udělat matbriky, takže prosím, matbriky, dělejte matbriky, dělejte mi hodně, takže třeba tak 20 bude stačit tu chvíli. No a vypadá to, že oni tady nosí těch tyček hodně, takže krása, ale chtěl by to pokácet nějaký ty stromy. Takže jdeme na to, kácíme. Kácíme tady tři stromy, 4, 5, tak. Vykácíme tady nějakou tu základnu stromů, ať máme vykáceno a můžeme prakticky potom pěstovat další věci a hlavně těžit. Tady můžeme vykácet taky, tak krása, vykácíme všechno, co se tady nachází. Takže vykáceno, získáme velké množství dřeva, co si budeme.
No, vypadá to lidi na to, že v tu chvíli oni tady borci vypalujou. Krásná toto věcička. Můžeme udělat z těch kostí. Můžeme udělat kostěný věci, OK. Můžeme udělat kostěný kopí. OK, kostěný kopí jsou levný, takže uděláme tady v tu chvíli třeba pár bone knifeů, udělali třeba 9 bone knifeů. No a tady na tomhle místě se udělá 9 speedů, protože jako bez těch speedů to nejde, takže 9. Udělejte 9 speedů do zásoby, ať tady máme ty kosti vůbec k něčemu. Takže tady v tuchy se válej pořád. No, když tak už jsme vyvrhli tady, když tak mamuta, uvidíte za chvilku, co to nosej. Yes! Vypadá tak Age of Empires, takový ten steak, co byl v Age of Empires Online, nebo v Age of Jedničce, jak tam vždycky nosil ty steaky. Tak už jsme tuchy vyvrhli mamuta, který už jsme těžce ulovili minulý part. No a vypadá to, že vesnice se pomalinku rozrůstá. Krása, máme logy. Nice, máme v tuchy logy, krásné. Už jsme získali docela dost velké množství dalších logů na další věci. Tady se vypaluje postupně. Ono to strašně dlouho trvá, když tak aby vás to zajímalo, jo? To vypalování těch cihliček a vypalování všeho. Má tady v tuchy tady tohle, takže potřebujeme tady craft a dejte tady do toho třeba vídy, do té jedné. A potřebu do každý dejte tam. Dejte tam ten víd, který tady máme. No nějaké ještě máme docela vídu, tak to docela dělají. Takže byste tam dělat, byste možný řovat. No a já mám tady co? Tady mám v tu chvíli tohle, to je ten Curstone. A jasně, to je jenom, já to nemůžu používat, jenom dekorace, aha. Tak tím pádem dostala problém, no, tak hold, nedá se nic dělat. Tady už nám došly budbriky, bohužel, už tam tady dochází něco. Tady co tady, máme tohle, co? Sra poží na roofy, OK. A tady máme v tu chvíli něco, že potřebujeme na tohle kraftění, OK, OK, OK. Takže budeme potřebovat získat asi něco další, budeme získat nějaký jiný kámen. Tady můžeme samozřejmě jako hulet vít, jakoby, můžeme dát. A tady jakoby nebude tenhle ten, tady budou jenom ty vypalený, tady budou ty vypálený. Tady nebude ani, OK, počkej, tady máme to road, nechci roadík, nechci tady road. Potřeba by tady bylo všechno, potřeba by tady byly ty logy, ty vodní logu máme už konečně dost. Ale ne tak moc, furt je potřeba. Tady máme cookie, už tady, jo, to je furt jako nečiken, nekukovaný. Bohužel, tak musíme tady dát proces, běžte kukovat, chicken. Běžte zpracovat třeba 20 chicken, tak je tam dělat. V tu kdy máme všechno spálený, takže krása, už máme ulovené alpaky, máme tady tohle. Tady už se uhuluje právě maso z těch mamutů, takže dáme tady, ať tady upečou to maso z mamutů, dělejte do té doby, než to nebudete mít všechno zpracovaný, takže takhle. No a vypadá to, že my jsme tady uhulovali už nějaké to obilí, doufám. Uděláte někdo prosím to obilí, nebo tady někdo bude mlátit to obilí, ne? To slyším. Jasně, my budeme muset zmlátit to obilí nejdřív. Ale jo, dělej, jo, mlátí. Jeho mlátí borka. Ne, tak nevím, já jsem nemlátil tady bohužel. Tady už to máme teda udělaný, takže bych se tady viděl na to, že já tady udělám trošičku lepší podlahu. Prdneme si sem se z matbriku, klasickou podlahu, která je o hodně lepší. No a bude to vypadat pořádně, bude to vypadat pořádný římský barák. Taky ten italský, klasický vesnický baráček, který ještě nemáme jako v této éře, ale bude to lidi. Tak. Důle lidi, vidím to na to. Už máme konečně zpracovanýho toho mamuta. Docela dost toho padlo z něj. Jako fakt hodně. A to je paráda, protože můžeme v tu chvíli pracovat normálně. Tak, máme tady v tu chvíli maso, jasně, chicken se jede. Tyček máme 125, nice, to máme na celou zimu. Tady v tu chvíli už nemáme možnost dělat ty urny. Vypadá to, že máme tam ještě nějakou urnu, ne? Máme tady jenom jednu, OK. Tak tady v tu chvíli tu urnu, prosím, zpracujte. Jednu, když dám možnost dřeva. Jedna urna bude potřeba. Třeba to chlapíku, aby tam vzal tu urnu a byl to vypálit. Jdi tam vypálit tu urnu, holčičko moje. A já tady v tuchy samozřejmě udělám i dokonce ty madrigové stěny, takže potřebuji to hodně zpracovat rychle. A tady můžeme dát místečko pro další obyvatele. No, vypadá to, že oni jsou línýho vada, takže co problémos. Ale tady máme problém s tím, že mi to nikdo nechce dělat. Takže kdy tady je builder? Builder, jo, tam jsou buildři. Tak byste dělal potom tamto, ať tady oni zpracovávají to maso. OK, oni tahají to maso, to je důležitější než všechno jinýho. No. Vypadá to, že máme tady v tu chvíli teda éru obilí, jak jsem říkal, už pěstujeme obilí. A vypadá to, že v tu chvíli dokonce jsme začali hodně rychle otvírat ten steak. Jo, tohle mě dostává, jak vezmeme ten steak a prostě ho peče na tady tom klacíku. To je vždycky totální poděl, ale nedá se nic dělat, no hol, co se dá dělat, už to upek. Ježiš, to žere, nebo je prostě, máme to celý maso a se žere ho. No nic, tak máme v tu chvíli aspoň nějaký maso z těch alpák, který se dá sníst. Proč je venku? Proč je venku? Můžete mi to říct, jako proč je tady, jako to alpačí maso nesmí být venku, vy blbečci. Tady potřeba bylo alpačí jako vybavení.
tady nemůže být, tady musí být to, tady jsou jako knysnel, knify. Ty jsou mi jedno, kamaráde, ty snouvy, že jsme úplně jedno, sem dejte prostě alpačí maso. Je mi jedno, jako jestli upečený, nebo prostě se názejte. Jako mě je fakt jedno, jestli tady budou nějaký to, jo, ale jako tady to fakt potřebuju. Takže tady se v tuchy dává jako to, jasně. A vypadá to, že v tuchy jako dostáváme nějaký už konečně místečko. Okej. Tak, v tuchy blbci to nosí, oni bohužel blbečci jsou totální a radši usnou venku, bez jídla, na hladu, v zimě třeba, jim to jedno. Takže tím pádem v tuchy docela budou problémy se s kmenem, protože jsou úplně totální idioti a říkají si wow, jsem jich usl venku a potom utekl z kmene, protože si řeknu, oh, ten můj kmen mě nemá rád, protože jsem blbeček a usnu venku, yeah. No nic tak, tuhle chvíli, logika mi stojí tady bohužel. Tady už jsme v tuchy začali stavit, konečně, začínáme dělat brikovku tady, takže je docela pohoda. Trochu problém, ale je to pohoda. No a teď už se nají, krásně sežer tu masnicu a já bych potřeboval i tady tohleto, tady tohleto, nebylo, takže remove all items a dej to prosím někam jinam. Ty tyhle to, my budeme topit logama už jenom, ty vogo, už prostě netopíme tím, my topíme logem, kvůli tomu, že log je prostě log. Tak, tady v tuchy budeme dávat to alpačí maso dovnitř, krása. Tady v tuchy taky chicken je vevnitř, takže není problém. Tady já mi mám ten steak, tady někdo nechal. A teď jsme začít těžit ten jíl, co? Tu jámu bychom měli začít těžit. Takže zkusíme tady pak těžit jámu. A my potřebujeme ten klej. Ten klej je vzácný jak prase v téhle hře. Takže musíme se podívat tady dolů. Tady dolů, jestli nebude někde klej. Vypadá, že klej máme fakt málo na této lokaci. Na to, že jsme u vody, tak je tady málo toho kleje. A tady máme nějaký, OK? Takže dáme vyzbírejte tady klej, storage klej. Dáme tady, vyzbírej mi všechno, dej tady storage. No a tady by mohl být další klej, vypadá to, že ne, no jako tady máme fakt málo toho kleje. Tady máme storage. Tady máme storage. A vypadá to lidi, že tu kry, už to nenazbíráme, no. Tak hold, nemáme možnost kleje v ty kudy, musíme počkat. No, ale já bych to viděl lidi na to, že v tuhle chvíli ukončíme tady epizodku. Doufám, se vám video s jménem Sapiens líbilo, pokud ano, nezapomeňte zachat like, podpořit sdílením a samozřejmě pokud se vám líbí content, nezapomeňte zachat odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte a já se v tuhle chvíli s vámi tady rozloučím. Jinak chci poděkovat všem členům a to Martinovi Malecekovi, Víťovi a samozřejmě také Slovačíkovi. Potom chci v tuhle chvíli ještě samozřejmě říct, pokud chcete ten kanál podpořit, můžete pomocí samozřejmě donatu, nebo také pomocí členství, kde dostanete nějaké výhody. No a to znamená, že lidi, já v tuhle chvíli s vámi rozloučím, teď teda pro tohle video všechno a zdarec sranec!